Mužská formace dokonce přijala do svého středu ženu, Dorotu Barovou ze skupiny Tarafuky. No a všichni hudebníci v září společně vydali CDčko. No, my jsme se s Dorkou potkali, takže ona nás vlastně pozvala na jejich desku. Tarafuky, jejich třetí desku Auris. Jako hosty do jedné písničky, vlastně celou kapelu, takhle jsme se potkali. Z kvintetu je sextet a je tam zpěv a čelo. A texty vlastně, a texty. Právě, no. Takže je to viac, sto viac pesničky, což je příjemnější aj pro nás, aj pro lidi. A Dorka taky jako zkušená muzikantka vnesla jistý řád do naší kapely. Vy jste někdy uvažovali předtím o tom, že byste měli vokál? My už jsme ho i měli. My jsme hráli celé turné s Lenkou Dusilovou a nahrali jsme s ní jednu věc na desku, ačkoliv potom vlastně jsme s ní jakoby hráli víc věcí. Ale víceméně to bylo takové hostování. Ona přeci jenom ten náš styl pro ní úplně nebyl, ještě to ona jako k tomu dozrávala o hodně pomaleji, až možná teďkon s tím současným projektem je, se dostávám tak nějak do toho, kde by bývala byla, mohla být s námi. Czy wciąż to ty? Czy usłyszę twoje łzy? Czy jeszcze chcesz? Je důležité ještě to poděkovat sponzorům a lidem, kteří nám umožnili nahrát tuhle desku v Polsku, kde za mixážním pultem stál člověk Tadeusz Mečkovský. I lidsky se s námi propojil natolik, že jsme měli fakt pocit, že třeba k nám už patří a že jsme si strašně rozuměli v těch věcech. Já si myslím, že na té desce je to slyšet, že má úžasný zvuk. V tom studiu člověk, ať chce nebo nechce, myslí na to, že to bude nějaká definitivní, nějaký definitivní otisk toho, co děláme, takže se spíš držíme v něčem zpátky, asi bych řekl. To tak je vždycky, prostě, že na živém koncertě se člověk může dovolit hodně větší volnost. Třeba rozptyl v tom, že dneska hrajete tady na Dobežce a pak hrajete v Rudolfínu. Ten koncert v tom Rudolfínu je jakoby udělaný hlavně proto, aby se to představilo co nejširší možný jakoby veřejnosti. To, co se tady momentálně děje a hlavně to souvisí s tím Animal Music, s tím novým labelem, nebo novým, který trvá asi rok a půl, který vydává ty desky, že se tady vlastně dějou zajímavé věci a nějak jakoby na to upozornit. V tomhle prostředí, který je, kam se vede třeba, dejme tomu, hodně lidí a zároveň je to takový oficiální, jakoby koncertní, vlastně slavnej sál.